Ahoj lidičky, zdravím a vítám vás u toho z toho trošku random videa, dejme tomu, jak už podle názvu můžete nějakým stylem odhadnout, tak vlastně se bude jednat o video ohledně letošní Game Awards, nějak tak. Každopádně si se předem omluvit, ta akce skončila zhruba před hodinu a půl, bajvoko před dvouma, takže už je celkem pozdě a já jsem zhruba nějakých 23 hodin. Takže se omlouvám, jestli budu chvíli trošku drmolit, jestli mi budou přeskakovat myšlenky, protože budu vypadat jako prostě dementní autista nebo tak. Ale řeknu si, že to chci natočit a pokecat to, dokud mám ty vzpomínky čerství a aby se mi nepřemazl nějakým stylem, než jako půjdu spát, protože dneska neplánuji spát, takže vlastně bych to natočil až zítra a to už by bylo takový prostě neaktuální, on neměl by takový teda aktuální pocit z toho. Zpočátku teda ta akce, budeme tomu říkat GA, tak GA letos byla zajímavý. Bylo to celkem svížný, dejme tomu. Tituly mě trošku zklamaly, co tam teda ukázali, ale jako samozřejmě, tahle akce není vyloženě o těch titulech, co ukážou, jo. Není to žádná E3 nebo Gamescom nebo takovýhle. Takže to beru jak nějak víceméně. Co se tam líbilo, tak tam měli hezký vsuvky, jako co se týče hudební. Líbí se mi, že tam sice byly reklamy, ale ty reklamy byly udělané takovým stylem, že člověka neotravovali, že se říkal jako, že dobrý, taková reklama se mi líbí, to třeba ukázalo nějakou hru nebo takhle. A jsem i jako víceméně s výsledkama spokojený, jo, teda rozhodně jsem s těma výsledkama spokojený víc než vlastně s udělením cen, co byly jako nedávno v Anglii, to... Já tomu se nebudu radši vyjadřovat, protože maminka mě učila, když můžu říct nic hezkýho, radši neříkej nic. Čuráce, nebo nic, sorry, já jsem psal. Každopádně, máme to tím stylem, že nejdřív si projdeme ocení, co tam bylo, já jsem udělal takový nějaký menší seznam. Jak říkám, asi před hodinou a půl dvoma to skončilo, takže já jsem pak dělal nějakou snídaní. Sepsal jsem takhle seznam vedle, abych to nejel všechno z hlavy, protože se to jako, se to pamatat nemůžu. Nějak se mi to vybaví, ale abych viděl jako podle čeho jet. Takže nejdřív se jdem ty ocenění a potom případně ty hry, co tam byly ukázaný, oznámený, nebo jestli tam bylo něco nového, takovýhle. S těma oceněníma bylo tam spousta ocenění, které si myslím, že víceméně nikoho moc nezajímají. Bylo tam třeba za nejlepšího hráče e-sportu, což jako mě osobně moc nebere, nebo takhle spíš jako já jsem ani jedno z těch hráčů neznal. Bylo tam ocenění za nejlepšího kouče týmu, jo? Což jako já neznám ani jednoho jediného kouče. Je to myslím, že taky zbytečný. Pokud byste jako chtěli tyhle ty všechny ocenění vidět, i včetně těch jako trošku vedlejších, tak stačí na stránky gameevers.com, myslím, že já mám hodně, když tak odkaz dolů do popisku a tam budete mít všechny ty dohromady. Já jsem tam vybral ty nejzajímavější, těch tu 2, 4, 6, 8, 11 jsem jich vybral, těch jako hlavních, který si myslím, že by asi zajímaly více každýho nebo aspoň většinu, jo. To máme od toho bršku, jak to teda začínalo. První ocenění teda byla nejlepší e-sport hra roku. Tam jsem byl celkem překvapený, asi s tím úplně jako plně nesouhlasím. Tam bylo myslím, že CSko, byl tam snad, byl tam LOLko, myslím, že snad Dota, když to musím si myslej, byl tam Overwatch a Fortnite, mám za to. S tím teda, že tohle to ocenění nejlepší e-sport hra roku, tak vyhrál Overwatch, což, jak říkám, s tím úplně jako osobně já nesouhlasím, protože Overwatch e-sport jsem v životě neviděl. Ani nevím, jako na jaký je úrovni, ani neznám žádný hráče, vlastně nic. Já bych sem o sobě přestal spíš LOLko nebo CSko. Samozřejmě ty lidi by mohli nějakým stylem oponovat, že LOLko a CSko jsou mrtví. Jo, no, neříkám nic, je to každý názor. Každopádně vyhrál to teda Overwatch. Overwatch je super hra. Já jako jsem ji dřív hrál, teď už ji nehraju, nemám na to čas. Ale proč ne, ve svým podstatě jo. Hra je to dobrá, Blizzard mám rád. Proč ne, ve svým podstatě, proč ne. Takže to získal Overwatch. Další byla nejlepší e-sportová soutěž, což je jako překvapilo, že vlastně e-sportovou hru vyhrál Overwatch, ale nejlepší e-sportovou soutěž tak vyhrál League of Legends Masters. Jo, že lidi odvolili, že League of Legends Masters je nejlíp udělaná prostě e-sportová soutěž. Což je to LOLko, jo? Takže to mě celkem překvapilo, že vlastně hru vyhrál Overwatch, ale soutěž vyhrál více méně LOLko, jo? Že prostě jako ten League of Legends Masters. Což vlastně v těch soutěží jako víc, jo? Takže prostě ten tam za konkrétní ten Masters to vyhrál. Pak tam byla teda kolonka nejlepší příběh, tam teda byly hry jako je Detroit Become Human, byl tam Spider-Man, God of War, Dead Redemption a ještě snad jedna. Ale to se ani za boha nespomenu. Pokaždé máme tam tyhle hlavní tituly, to vlastně těch příběhů, tohle z toho, co vlastně, vlastně vyšlo letos. Letos musím teda přiznat, že tam byl opravdu našlapaný výběr, jo, ať je to Detroit, ať je to Spider-Man, ať je to Red, ať je to God of War, prostě. Za mě osobně třeba byla super i Subnautica, jo, tam vyšla snad doplní
verze letos v únoru, mám za to. Takže jako já osobně, fakt si myslím, že to nebylo lehký, jo. Myslím, že to bylo dost jako natěsno ty výherci. Každopádně, nejlepší příběh vyhrál teda za rok 2018, vyhrál Red Dead Redemption 2, což nemůžu osobně posoudit, protože Red Dead jsem ještě sám nehrál. Jestli se k tomu ještě nedostal, sorry. Neukamonujte mě, prosím vás. Ta hra vypadá super, ještě jsem se k ní ale nedostal zase. Takže nejlepší příběh Red Dead Redemption 2. Nemám proti tomu více peníz. Jo, přál bych to God of War, samozřejmě. Přál bych, aby vlastně God of War vyhrálo všechny ty kolonky, jo, ale to pohodě, necháme to být. Další teda nejlepší soundtrack ve hře. S tím úplně jako nesouhlasím, s tím hercem. Vyhrá to teda Red Dead Redemption 2 znova. Jak jsem takovou říkal, já jsem Red Dead nehrál, jo, ale nesouhlasím s tím z toho důvodu, že ta hudba v Red Dead Redemption tak není můj šáleče, jo. Já nejsem na to country, na to nevstanovi z toho moc. Takže já osobně si vybral něco jiného, jo, ale jak říkám, já nejsem ten nicméně profík, jako dejme tomu. Spustil jsem se do country a ten westernově se může líbit, takže jo, prostě rozhodli tak, fajn, beru to. Pak tam byla kolonka nejlepší mobilní hra, tam jsem byl fakt překvapený, protože tuhle z toho kolonku vyhrála hra Florence, kterou poprvé ani neznám, vůbec nevím, co to je zač. A fakt se tím, že to vyhrála, protože v téhle skupině, tak s nima byl i PUBG Mobile a byl tam i Fortnite. A divím se, že vlastně PUBG Mobile a Fortnite z těch fanoušků jsou základnou, takže tohle tu kolonku nevyhrála, jo, tohle z toho jako skupinu. Je fakt tu nejlepší mobilní hru roku, takže vyhrála hra Florence, kterou fakt ani neznám. Opravdu tohle z té skupiny jsem říkal, tak to bude prostě Fortnite, jako jo. Ale fakt to vyhrála Florence. Musím si tu hru najít, musím si ji vyzkoušet, protože asi bude dobrá, jo, když to vyhrála, tak asi to nebude nějaká protikravina. Další skupina tam teda byla nejlepší hra virtuální reality. Tam jsem opět byl ne úplně překvapený, ale já jsem tam strašně fandil Beat Saberu. Ne samozřejmě, jo, hodně z velké části z toho důvodu, že to vlastně dělá je od českých kluků. Ale si jsem měl šanci se vlastně Beat Saber vyzkoušet. A ačkoliv někdo může říct, že to je jenom kravina, u který prostě máváte jako paličkama, jak totální autista, jo, na náhodu. Tak musím uznat, že Beat Saber je fakt zábavná prostě hra, je to záživný. Člověk je to fakt chytne. A mrzí mě, že to kluci nevyhráli, fakt jsem to přál. Každopádně nejlepší VR hru vyhrála hra Astrobot z Rescue Mission. Říkám, uvolám se, fakt jsem 23 hodin na nohou, teď se trochu zadrhávám. Ale Astrobot Rescue Mission, opět hra, kterou jsem vůbec neviděl. Vůbec nevím, co to je. Jenom ukamenujte mě, sorry. Ale opět, asi to bude fakt dobrá hra. VR mám, takže se na ní zkusím podívat, zkusím si sehnat. Protože když už to vyhraje tu hru roku, tak, nebo jako nějakou tu skupinu takhle, tak to nemůže být totální kravina, že jo? No. Fortnite spangli, jo? No, pojde. Potom tam byla kolonka, kterou jsem teda asi, já nevím, nebo takhle, já jsem si ji napsal jako nejlepší Fortnite streamer. Já si nejsem jistý, jestli to bylo vyloženě jako nejlepší Fortnite streamer. Byl to nejlepší streamer, ale nevím, jestli vyloženě Fortnite. Ale z toho důvodu, že tam bylo 5 streamerů, a nebo 4 streameři a jedna streamerka, a všech pět tak hráli Fortnite, v té ukázce tam pouštěli, teda kromě té slečny, která tam místo Fortniteu i tancovala taneček, tady si myslím, že v tu chvíli v těch pět ráno probíl asi všechny chlapce, protože, tak jsem si to prostě pojmenoval jako nejlepší Fortnite streamer, protože tam fakt všichni streamovali Fortnite, jo. A samozřejmě, kdo jiný může vyhrát skupinu nejlepší Fortnite streamer, než náš modrovlasej ninja, jo. Nikdo to nečekal, určitě, fakt, nikdo to nečekal, já, fakt, nikdo to nečekal, vůbec, jo, vůbec nikdo. Dobrý, další skupina tam teda byla nejlepší indie hra. Já jsem byl opět, ne úplně překvapený, ale nejlepší indie hru vyhrála hra Celest, o té jsem opět sešel poprvý. Jo, opět ukamenujte mě, já indie hry až tak moc nehraju, nebo jako zahraju si občas nějakou, ale těch indie her je tolik, opravdu fakt prostě indie her je takový množství, že prostě člověk může znát pár procent z nich, jo. A jako, já jsem koukal třeba já jsem vlastně ten stream sledoval na Indianu a třeba Phil se tam z té hry úplně rozpouštěl, jo, že opravdu je úžasná byla a tohle takhle, takhle. Takže já opravdu si tu hru asi najdu, zkusím si hrát, protože opět, nevyhrála by to, kdyby to byla nějaká kravina. A věřím tomu, že Phil není takový, že by měl dát nějakou, už to řeknu lidově, říkají spíčovinu, jo. Řeknu úplně na plnou hubu.
nebudu si v půl devátý ráno hrát nějakého zušáka, nebo si nevychvaloval by nějakou píčovinu, jo? Takže přemýšlím, že by si zkusil najít. Dobrý, další skupina teda byla nejlepší režie. Tam byly ty tříáčkový tituly jako Red Dead, Detroit, byl tam Spider-Man, Grofo, tohle stalo. Tuhle skupinu vyhrálo God of War. Konečně, konečně něco, děkuju. Aspoň něco. Takže nejlepší režii má God of War. Nemám žádný námitky. Já mám God of War rád. Mám God of War. Ha, pak tam byla teda skupina. Nevím, jestli se jí pochopil úplně správně, jo. Ale jako by oko. Já si ji pojmenoval jako nejlepší nedodělaná hra. Jo, nedodělaná v tom smyslu, že ta hra není ve finální verzi, že vlastně na té hře se pořád nějakým stylem pracuje. A vlastně vyváři nepřišli, dali tomu štempel, ale takhle ta hra má vypadat takhle ve finální verzi. Bude třeba jenom dodatečný obsah, jo. Ale prostě, že není jako finálně od spajfnutá, že je komplet. Tuhle skupinu teda nejlepší nedodělaný hry vyhrál Fortnite. Jo, beru. Jo, pohodě. Nemám námitky, hele, jo, prostě. Týhle skupině fakt nemám námitky. Jako opravdu. A pak teda byla ta poslední skupina, ta nejhlavnější. A to je hra roku. Pro mě ta nejdůležitější skupina, pro mě ta skupina, která dělá největší roli na rovinu. Prostě ten štempel, tohle je hra roku. Pro mě to znamená to, tahle hra je best of a prostě vy ostatní jste čudáci. Promiň tím, že to řeknu na plovu, prostě takhle to pro mě je, jo? A tady. Když tohle vyhlásili, tak jsem si upřímně zařval radostí. Až jsem asi zbudil i sousedy, jo, v tu chvíli. Fakt jsem si upřímně zařval radostí, prostě fakt úplně... Protože tuhle skupinu vyhrála hra, o který jsem říkal, že to vyhraje, už v dubnu, než to vyšlo, tohle roku. Ano, pro vás chytřejší už víte. Je to hra, která vyšla pouze na PlayStation 4. A hrajete tam za plešatýho, příznačně fousatýho a potetovanýho týpka, který miluje jedno slovo. A to slovo je boj. Je to tak, God of War je oficiálně hra roku 2018. Já jsem se v tu chvíli snad i modlil, aby to opravdu vyhráli, protože letos tam byla opravdu gigantická konkurence, jo. Pak vemte si, už jenom, když vemu 4 hry z patra. Detroit Become Human, Spider-Man novej, Red Dead Redemption a God of War. 4 prostě fakt tříáčkový tituly, které prostě měli všechny 4 na to a stát se hrou roku. U mě vnitřně to prostě vyhrál God of War, protože opravdu od první chvíle, co jsem God of War pustil, od první minuty, já jsem měl husí kůži prostě, jo. Už ve chvíli, kdy tam vlastně, já nevím, jestli to někdo víte, ale vlastně Kratose, tak dubuje herec, jehož jméno se nevybavím, ale jestli jste viděli Hvězdnou bránu, jakože Stargate, tak jak tam v původní sérii, tak jak tam hraje Tielka, ten herec, tak přesně vlastně dubuje i Kratose. A jeho hlas je strašně nadájebaný, prostě. A oni si ho tam vzali na podium společně s dubberem Atreuse, s Kučinou, a oni tam se dali takovou scénku, že prostě předávali jednu cenu. Teď vám fakt neřeknu, kterou předávali, jo. Nespomenu si na to prostě. Předávali tam jednu cenu a už jenom to, že tam se hráli tu scénku, že vlastně takzvaný, budem říkat herníma jménama, Kratos, takže tu cenu získává a čekal, že to řekne ten Atreus a on tam stál a nic, jako jo. A on jo, read by. A už prostě v tu chvíli jsem měl svý kůži i na prdeli, jo. Tady prostě mě God of War fakt neskutečně bavilo, neskutečně se líbí. Já tý hře nemám absolutně co vytknout. Těším se na další díl. Věřím tomu, že další díl prostě bude úplně stejný jebanej. A těším se na tu chvíli, až půjdu a nakopu prostě Thorovi a Zeusovi prdel. Protože ta hra je prostě najebaná. Je prostě nařezaná. Neskutečně nařezaná. Jo, tady prostě některý prostě argumentovali, že God of War je lepší. Sorry. Není. Pro mě není. Ať je Red dobrý jak chce, já jsem ho nehrál, ale vím, že ať bude Red dobrý jak chce, u mě prostě bude vést God of War. Vím to, prostě to vím. Takže pro mě hra roku God of War je prostě nejvíc zaručený, nejvíc zasloužený a vlastně jsem spokojený, jo, jsem spokojený. To máme teda ty nějaké určitý skupiny toho, co tam teda byly, ty ceny, jo. S tím, jak říkám, některý jsem vynechal, některý jsem prostě tam dal. Ty, co jsem vynechal, tak opravdu to byly, jak říkám, nejlepší coach, nejlepší hráč, tohle to.
Myslím, že to ostatní nějak moc zajímá. Jestli jo, tak říkám, v popisku budete mít video přímo na stránky, tam to bude určitě, já si myslím, že kluci z Game Awards, tak se o to postarají, aby to bylo vypsaný, takže v se můžete podívat. A říkám, nějakého, na rovinu, mě nezajímá nejlepší kouč od nějakého týmu, který ani neznám, jo. Vím. U kamenů teď mě to nezajímá, pak ne, sorry, jo, pak ne. Takže se zapomněl dodat, jelikož je ráno, 8:30 ráno, já jsem ještě nespal, asi nějaký 23 hodin v kuse. Tak ano, mám na sebou bordel, neuklidil jsem to. Ano, jsem ve streamerském župánku, protože mi je pohodlné. A je to úplně volný, jo? Takže jenom pro případně dejpaly, omlouvám se, to není víc formální, ale fakt na to nemám energii. Každopádně, udílení cen teda, tak jsem nějakým stylem vyčet, to máme teda hotový. Říkám, God of War prostě. Už jsem fakt, normálně jsem se bál, ale a teď teda hry, co tam byly nějakým stranem oznámený, ať už to jsou nějaké rozšíření, které koukám tam byly, že nějaký DLCčka, nějaký nový tituly, byly tam teda i tituly, které už byly třeba na E3 ukázané, tohle z toho, tak já jsem to více mě vypsal. Myslím, že mi utekly dvě hry, bylo tam jedna hra, co vypadala jako užitý kreslení Diablo, a ještě jedna hra, která se jmenovala se nějak Fig nebo něco podobného, a to tam hodil akrát obrazovku s postavičkou, a pak jenom okno, 2019, hashtag pick. A nic jiného, jo. Takže vlastně o tom člověk nic neví. Vůbec. Já jsem tak jak více mi vypsal informace, úpravy toho, co by tam měly být, jo. S tím teda, že je trailer, toho se tady použít nebudem, opět. Já ty trailery, co tam prostě byly, kteří jako něco řeknou, tak vám nahážu linky do popisku videa, dolů, abyste se mohli podívat, protože kdybych ty trailery měl pouštět, nebudem hodinu, dvě, jo, ty Game Awards trvaly celý za 3 hodiny, takže fakt by se tady trávali hodinou tím, že by se pouštěli trailery, jo, což mě to přijde mi to zbytečný víceméně. Takže si každý bude moct vybrat, co si bude chtít pustit. No, každopádně to tady od zhora od mýho seznamu. První, co tam teda bylo oznámený, tak The Stanley Parable, že tam bude rozšíření, jde tam teda o to, že tam bude víc možností, bude tam víc konců, víc možných vlastně věcí, jak vás můžu podělat víc zvěří, tohle z toho. Je ta hra pro ten příběh bude víc rozvětvený, bude tam toho prostě bude bání víc, že řeknu takhle. Plus teda bude vycházet konzolová verze, to se mi paremo. Why not? Konzoly spíš se zahrajou dobrou. Má tam bylo oznámený Rocket League DLC. Tam by teda tohle DLC mělo obsahovat určitý sporták nebo sporťáky, jo. Více mé jediný. Já nevím, že asi tam to dali třeba nějaký vzhledy, mapa, tohle to jako jo, ale primárně tam je teda to auto s tím, že tam byl Lamborghini se to bylo, ne, McLaren nebo Lambo, teď si nejsem jistý, a jedno z toho. Další, co tam byla oznámená, tak je, tohle je hra, kterou jsem doufal, že troll, fakt jsem doufal, že to je troll, jo, protože o téhle hře, já si myslím, že to bude totální sračka. Jo? Jedná se o Far Cry New Dawn. Jo? Mohli jste si všimnout, že myslím, že včera tak unik obrázek krabičky jako obalu hry, kde tam vlastně máte nějaký dvě dívky tmavší pleti, který vlastně jako jsou na obalu tohle. Z poslední si myslel, že to je troll. O to troll není, o což by mi ani nešlo, ale jde o to, že ten nový Far Cry, tak to vlastně bude v podobě kloupu, mělo by se tam hrát ve dvou, nevím, jestli to bude možnost ve vícero, základní by mělo být ve dvou hráčích, s tím, že to bude ale v post a po světě. Já nevím, já z toho čuchám prostě Fallout 76. Já se bojím toho, že vlastně vy, co jste hráli jako Fallout 76, tak i skální feroušci tak musí přiznat, že Fallout 76 je zklamání, totální zklamání prostě, jo. Ta hra je prostě nudná, je špatná a jestli chtějí prostě dostat do nějaký použitelný formy, která prostě bude nějaký stav zajímavá, bude to žít ještě spoustu práce. Já si bojím, že ten Far Cry bude podobná píčovina. Spomínám tím, že to říkám takhle, ale já si myslím, že to prostě bude podobná píčovina. Já se toho fakt neskutečně bojím, protože Far Cry do post a po jako kterýkoliv by šel, protože tam jsou dvě ženský, tmavší platí, to mi úplně uprdela. Ale já se prostě bojím toho postapo. S tím, že ještě vlastně pokud si pustíte trailer, tak jako se traileru, takový menší mindfuck. V podobě toho, že já nevím, jestli to je on, ale podle mě to je on. Jestli pamatujete z Far Cry 5, hlavního záporáka, Brejličky, Magor,
Aha, já jsem volet král. Taky na konci a říká, že jeho rozhodnutí, takže byla chyba. Protože vlastně na konci Far Cry 5 tak se odpály atomovky, že jo? Takže to mělo být logicky potom. Potom se odpály atomovky. A vypadá to, že teda ten šulínek tak nějakým zázrakem přežije. A z nás bude jebat do prdele znova, no. Posta po světě. Naše dvě černošky. Já nevím, já se toho bojím, když je to Ubisoft. Já jsem vůči Ubisoftu jsem strašně skeptický. Nejsem k Ubisoftu tak skeptický jako k EA. Ale Ubisoftu jsem taky strašně skeptický. Jo, protože Ubisoft taky dokázal, že jsou schopný vzít dobrou značku, udělat z toho prostě krávu na dojení peněz a to tady to skurvit. Oni to dokázali moc dobře. Dokázali to už s Far Cry, dokázali to i s Assassinem. A já se prostě bojím toho, že to bude sračka, no. Podle mě to Far Cry prostě přišlo moc brzo po pice. A já si myslím, že prostě to bude jenom prostě další, hele, tady takhle něco dostanete, jo, dejte mi 50 Eček a za dva roky znova, jo, čau. Jo, třeba překvapej, neříkám, že to je 100%, třeba překvapej, ale podle mě ta hra bude totální sračka. Já určitě to nebudu kupovat hnedka. Počkám se na recenze, podívám se na nějaký videa, podívám se možná nějaký stream. Ale podle mě prostě dojde na ty slova, že to bude sračka. Já si myslím, že to dostane Ubisoft takový hejt, že se z toho všichni Ubisoftu zesenu do vejšky a už asi žádný fakt ani v životě neudělali. To je můj osobní názor. Ukřižujte mě, ukamenujte mě. Ale to já si o tom myslím. Prostě Far Cry v postapo. Vemte si, Far Cry v pravěku taky nefungoval. Já osobně Primal považuji za jeden z nejhorších dílů, teda kromě Far Cry 2, Far Cry 2 to bylo totální píčovina. Ale já osobně Far Cry Primal považuji za jeden z nejhorších dílů, jo. To je ve svým podstatě akorát původní díl Far Cry. Nebo takhle, oni vlastně vzali původní mapu, vlastně ze čtyrek snad, nebo z trojek. Myslím, že ze čtyrek, jo. Předělali vlastně do pravěku a no, tak tady máš mamuta, čau, jo. Bylo to nezajímavý, bylo to nezábavný, bylo to nezáživný, bylo to úplně bohovně, bylo to vlastně úplně zbytečný. A vlastně Primal měl být jako DLCčko. To sami si myslím o tom s tom. Jo, mohli to udělat, ale jenom přijít a hele, tady máte do Far Cry 5 DLCčko, zahrajte si. Tady vám to máme třeba za 15 Eček, máte tady nějaký příběh, nějaký píčovinky, tohle z toho, tady máte potom, že vybuchly bomby, zahrajte si DLCčko. Ne, to byla tak samotnou hru vlastně. Jo, to je podle mě prostě chyba. Takže tak. Další hra, co tam teda byla, tak byl... Já se omlouvám, jestli přečtu blbě, jo. Ancestors, The Humankind Odyssey. To teda, jestli jsem to pochopil správně, tak by to mělo být něco jako Assassin's Creed, s tím, že hrajete za opičáka a postupně postupujete v evoluci vejš. Jo, začínáte za úplnýho prostě pravopičáka, pak už jste jenom pravopičák, pak jste jenom pravopičák, pak už jste opičák, jo. A pak jste vlastně takový ten pra člověk. Takhle se pak vlastně jdete pořád dál. Až asi dojdem k Eciovi, jo, počítám. Nevím. Ale vypadalo to tak prostě, jo. Co tam ukazovali ve videu, tak to vypadá, že to má dost podobný pohyb jako Assassin. Má to velice podobný styl i toho gameplay mi přijde. A začíná teda za opičáka s tím, že vlastně ukazovali, že ty určitý leta, jak to vlastně šlo dál, tak vy se vlastně přenášíte v té době. A je vidět na vlastně na veží postavě na té opici, že ona vlastně prochází tou evolucí, jo. To vlastně nejdřív vyprávilo, že opice pak se mění čelist a tohle stalo. Takže jako, nemuselo by to být špatný, ale opět, jako jo, nikdy jsem za opičáka nehrál, takže nevím. Jo, nikdy jsem nehrál za opičáka, co se mění pod rukama. Takže jako, kdo ví, jak to bude vypadat, tak hrál. Sorry, musel se to střihnout, protože jsem měl úplně neskutečně uspělý depák a nedal jsem mluvit. Skončili jsme teda u toho Humankind Odyssey, tý bopičky skákající. Další tam byla hra Scavengers, s tím, že tam byla krát trailer, nebo tam gameplay nic. Ale z toho, teda, co to je, nebo takhle, z toho, co jsme viděli, tak vlastně jsme byli nějaký vesmírní lodi. Ta vesmírná loď vypadá, že se poškodila pravděpodobně, nebo prostě jsme se skákali. Skočili jsme prostě 4 postavy do modulu a vystřelili se na planetu. Na planetě se přistáli. Tam se vylezli a podle toho, co jako naznačili, by to mělo být určitý co-op survival v budoucnosti. S tím, že teda to bude s části nějakýma prvkama MMOčka a měl by se to hrát ve 4 hráčích. Jo. Ten trailer vypadal zajímavě.
A jak říkám, nebyl tam gameplay nic, jo. Byl takový jenom, prostě jenom trailer, nějaký 30 vteřinový 40 a víc jako nic, jo. Pak řekl nějaká pár slov a nakonec. Takže kdo ví, jaký to bude, jo. Ten trailer vypadal zajímavě, to uznávám. Budu tu hru budu sledovat a uvidím. Takže tam teda bylo, tak tam byla informace ohledně Dead by Daylight, s tím, že Dead by Daylight bude přecházet na Dedicate servery. Bože, proč? A teda bude vycházet nový rozšíření do Dead by Daylight s názvem Darkness Among Us. Vypadá, že tam bude nějaký nový killer, který bude mít masku, takového smajlika a bude si udělat takhle krev od držku přes tu masku. A teda z toho zase pochopil, tak by měl ten killer mít možnost se nějak měnit za Survivora, aby nebyl asi poznat. Pak se před ní nakladá může zapíhnout. Jo, to bylo tak, aspoň jako to vypadalo, jo, tam nebyl zase gameplay, byl tam nějaký určitý trailer. Ale podle toho to tak vypadá, jako, jo, že by prostě měla být možnost, že by se nějak jako takhle měnil. Další tam bylo, tak to bylo celkem veselý a to bylo ohlášené. Pravděpodobně počítám, že jako pochybu, že by dělali novou hru. Ale remaster Crash Team Racing, což asi nemusím nějak vysvětlovat, ale pro případ, že byste neviděli, je to vlastně takový ten mini závod, se jmenuje za Crash Bandicoota, kde vlastně jezdíte nějaký trase, vbíjáte bombičky, raketky, životy, tlasty, hodníky, tohleto. A navzájem se můžete střílet, tohleto předhánět a kdo prostě bude první, ten vydal. Jenom. A je to takový veselý, my jsme se vždycky hráli dřív na PlayStationu, na starém, když jsme třeba chlastali, tak jsme tohleto hry hráli rádi, protože to sranda. Další tam byl teda Outer Worlds. O té hře nevím vůbec nic. Nějaká to, že to je ta hra od Obsidianu, kterou všichni očekávali. Ale nevím o ní absolutně vůbec nic. Jo. Takže hodím do popisku videa ten trailer, co tam jako dali, ten kousíček. A případně počkat na nějaký informace, protože to fakt řekl úplný minimum. Ale fakt nehrázu. Jo, ale takhle se ta hra jmenuje. My jsme Obsidian Entertainment a čau. Jo. Takže tak, další tam teda byl Dauntless hra, to teda tam opět byl jenom nějaký trailer nebo tam gameplay, ale z toho, co jsem teda z toho traileru pochopil, tak se jedná o hru asi na motivy Diabla nebo něčeho podobného, s tím, že tam byly 4 hráči nebo 4 postavy, takže předpokládám, že to může být až ve 4 hráčích, to vypadalo tomu nějaký klasický damager, tank, healer, tohle. Takže asi něco na styl Diabla. Ale nevím, jestli to bude mít jako first person, third person, ze zhoříčka, ze spoda, 2Dčko. A já se to bude 3Dčko jenom. Ale jestli to bude ze zhora jako Diablo, jestli to bude mít prostě Diablový pohled, nebo jestli to bude mít prostě z třetí osoby, z první osoby. To neřekli, neukázali. Jak říkám, byl tam akorát tady na to hru. Ale zatím to vypadá, že to bude nějaká kooperace ve 4 hráčích na motivy Diabla asi, předpokládám. Další hra tam teda byla Magic the Gathering Arena. Jako Magic the Gathering mám se, musím nějakým slovem okecávat, doufám. Prostě kartičky, jo, Magic the Gathering. Asi každý můj dělá se to hrál. Pak tam byla hra The Last Campfire. To teda byla, počítám, nějaká adventura skřížená se skákačkou. Nebo aspoň to tak přišlo, hodně skákačka. Vypadalo to hezky, je to vlastně taková kreslená hra, s tím tam má taký malý dostupný postavičky. A proskakujete si světem, jo, já bych to přinoval k Unravelu a podobným hrám. Opět říkám, trailer bude v popisku, takže se můžete podívat, jak to vypadá. Pak tam oznámili teda, že bude do PUBG nová zemní mapa, to už nezajímá, já už Rowling of Elysium, ale jo, dobrý, good. Dali jste ji tam, já už to mám v Elysium od prvních let, co to hraju, ale good job, chlapci, good job. Takže nová zemní mapa do PUBG, která měla být 6x6 km, co jsem teda pochopil, to vlastně Sunhawk má 4x4, a klasická PUBG mapa má 16x16, snad? Jsem nějaký čas nehrál, ale myslím, že normálně klasická, co má vlastně Erangel a Miramar, tak mají 16x16. Sunhook je čtvrtinový, což je 4x18. Jak říkám, jsem ho spalil, jsem se počítal jako retard. A to je vlastně 4x4, to je 16x6. Takže vlastně to bude o 2 km na výšku na šířku větší než Sunhook. To by nemusel být špatný. Ještě tomu zimní, a proč ne, jako věří pozadě. Další hra, ta hra je zajímavá, jmenuje se Atlas. Je to od tvůrců Arku. Ovšem, co je zajímavý, tak sami vývojáři řekli, že ta hra by měla podporovat až 40 000 hráčů v jedné hře na tom serveru. 40 000, jo. Pro představu, WoWko má současně na serveru tak 5.
Max, si myslím. Tak 5000. Je to teda od tvůrců Arku, jak jsem říkal. A je to hra, je to, já původně jsem to viděl z počátku, tak jsem si říkal, že to je nějaký rozšíření nebo nějaký nový Sea of Thieves, jo, protože to jsou takový piráti, bitky, prostě to, jako to, že je pirátský motiv, jo, a dost podobná grafika, jako má Sea of Thieves. A, ale co mě fakt zajímalo, že 40 000 hráčů na jako v jedné hře, jo. Což to je prostě, já nevím, jestli se představit, prostě 40 000 lidí jako v jedné hře, jo, to je skoro nereálný, prostě, ve svým podstatě, jo. To jako fakt vemte si, že Vovko má nějaký 3, 4, možná 5 tisíc, jo, maximálně. V Lineage nás byly třeba 2,5 tisíce, jo. Jo, tak nás bylo třeba 7 tisíc na startu, ale to už ten server jako fakt těžce nezvládal, jo. A oni prostě fakt, že chtějí narvat prostě na jeden server prostě 40 tisíc, jo, to už bude chtít trošku jako jinačí železo asi, no, to. Myslím si, že když se sejde 40 tisíc lidí najednou, tak to bude takový jako hromadní tavení grafických karet a procesorů. Protože většině lidem by to 40 tisíc hráčů nenačetlo. To vám zaručuju, to se ta grafika dostačí hodně rychle. Další tam teda byla hra jménem Ashen. Jsem tady napsal, že by to mělo být něco mezi bojovkou a adventurou, nejspíš. Je to účinným stylem kreslený. A co je zajímavé, tak že ta hra už je k dostání. Už vyšla, už teď není na Steamu. Co mu mám? To teda by mě vypadá jako trošku bojovka, možná s adventurníma nějakýma prvkama, ale je teda taková určitá bojovka. Patanera byla hra jménem Hades, logicky Hades od toho boha podsvětí. S tím, že teda to má pohled zhora jako Diablo, mezi to byl nějaký prostě klasický loot jako v Diablu, že jsem tam viděl, že tam padaly nějaký peníze z těch monster a asi to byly nějaký RPG prvky, předpokládám. Logicky, zase, opět. Další tam byl teda Hero Nightborn, Hide a Seek. Pokud si nepamatujete, co to je za hru, tak doporučuji na kanál Steraka, jo. Ten tam teda tohle hru hrál. Tohle teda mělo být rozšíření, Hide a Seek, předpokládám. A jde tam teda o to, že vlastně hrajete za postavičku, která má souseda. A snažíte se zjistit, jaký tajemství má váš soused, jo. Takže vy se máte za úkol se k němu do baráku, zjistit tohle, co tam to. Takže nějaký určitý pokračování. Další hra byla teda Into the Breach. To jsem teda pochopil, že je tahová hra. To má pohled ze zhora klasicky, jako strategie. A vy už jste přesouváte jednotky a bojujete tohle. A tady je to na tahy. Takže nic moc pro mě, moc tahovky nemusím. Pak teda tam byla hra od BioWareu, která nevíme asi nikdo ještě co je zač, jo. Ta hra byla pojmenovaná hashtag Dream Wolf Rises, ale bylo to jenom pod hashtagem, nebyl tam daný název hry. Ale ta hra, co vlastně šli na streamu, tak jsme se jak více neshodli, že ta hra vypadá nejvíc jako Dragon Age. Je to od BioWareu a vypadá to jako Dragon Age. Ale dali tomu prostě tamká popisek hashtag Dream Wolf Rises. Jestli to je nějaký nový titul, nebo jestli to bude Dragon Age, to ještě nevíme, protože ten název tam neukázal, jo, tam byl taková přeskrz ten hashtag. Možná jsme jenom tupí a prostě se to jmenuje to Dream Wolf Rises, jo, je to klidně možný, že se prostě jaká dementí a v pět ráno nám to nedošlo, jo, ale kdo ví, ale třeba nás překvapí. Já třeba jsem si doufal nový Mass Effect, jako. A já si myslím, že oni po Andromedě asi na Mass Effect neudělají. Další hra, The Pantless, to je teda, nevím, jak se to přesně odplně říká, ale já jsem to popsal jako quick skákačka. A já to popsal. Tam běžíte za postavičku, běžíte rychle a rychle klikáte nějaký hovadinky, jo, skáčete. Možná moje vyjádření v tohle hodinu zní jako o totální elementa, ale takhle prostě to na mě působilo. Jenom se rychle běžíte a klikáte, skočíte, klikáte. A takhle, jo. Mně to bylo to kreslený a strašně mi to připínalo Pocahontas. Jako ta postava jak vypadala a to prostředí mi strašně připínalo Pocahontas, ale fakt hrozně. A je to úplně to krásný teda, no. A fakt by to strašně připínalo Pocahontas, ale muselo by to být úplně špatný. Další hra tam teda byla, Survive by. S tím teda ta hra tak má 16-bitovou grafiku, něco jako Pixel Engine, jestli znáte. A co teda to bylo super, tak vlastně to nebyl vyloženě in-game trailer. Ale byl tam takový jako určitý předtrailer.
a tam vlastně byl klučina, měl sobě takového králíčka, ze země prostě byl takový červ, kousnul králíka do prdele a z králíka se stal démonický králíček. To mi teda v tu chvíli rozsekalo jako změn. To jsem jako fanem. Takže na tohle studu se rozhodně podívám, protože to vypadalo jako neskutečná prdel. Další teda, co tam bylo, tak tam oznámili hru Stranger Things na motivy toho seriálu Stranger Things, jestli znáte, konstat je třetí série. Pokud neznáte, doporučuji, je to dobrý seriál. S tím teda, že to má 16-bitovou grafiku opět a pohled ze zhora, jako Diablo. A vlastně budete mít za úkol nějakým stylem procházet to, nacházet určitý věci, nacházet určitý dokumenty, cesty, tohle z toho. A tak nějakým stylem prostě pátat v týře, zjistit to, co potřebujete zjistit a jít dál. Jo? Pak ta teda byla oznámená hra nový Mortal Kombat, tady teda bude zajímavý. Protože vlastně poslední Mortal Kombat končil tím, že jestli se nepletu, tak Raidena posunul ten sráč, na jehož jméno se jako nespomenu. A ten sráč je zlej, ale jak on se jmenuje, to si teď fakt po 23 hodinách bez spánku nespomenu, tyvo. On ho Raidena posednul v posledním Mortalu nějaký ten sráč hlavní, co tam je záporák. A právě, že on byl jako v tom novém Mortal Kombatu měl být Raiden jako záporný. Protože on ho bude mít sobě a bude ho ovlivňovat. Ale fakt si jako nespomenu na jeho název, na jeho jméno. Fakt si vůbec nespomenu. Co já si vzpomenu, potom napíšu na to do komentářů. Dobre. Takže nový Mortal Kombat. Datum tam nebyl, takže netuším, kdy to bude. Ale prostě nový Mortal Kombat. Nový Kortály Bombaty. Nový Kortály Bombaty, vole. Co tam dál bylo dál ukázané, tak Devil May Cry 5, tam nic nového nebylo, Devil May Cry 5 jsme viděli už na E3, že tam není potřeba to nějak ukecávat, jsem to zvědavý, jaký to bude. Byl teda k tomu hezký koncert, živej, to musím uznat, to se musí nechat. A teda poslední, co tam teda ukazovali, tak byl Super Smash Bros. Ultimate vs. Persona 5, nebo ne vs, ale kusy křížek, Persona 5. Takže jestli to bude určitým stylem jako třeba v Tekken versus Street Fighter, nebo jestli to bude Capcom versus něco, to bylo ještě, no prostě tyhle ty crosshry, kde se vlastně spojí ty dvě univerzy a fighti proti sobě, nebo jestli to bude nějaká příběhovka jako Kingdom Hearts, že prostě jako se spojili miliony postav dohromady, udělali z toho jednu hru. Nevím ještě, protože říkám, neukázal tam moc, byl tam nějaký trailer, kde tam vlastně vyskočil ten, kde tam aká vyskočí, ukázali personu a takhle. A nějaký postavy z toho Smash Brosu. Kdo ví, uvidíme. Podle mě to bude kamera. Ne, mě fakt prostě velí zkušenost, že když prostě se snaží udělat něco až moc super, snaží tam narovat prostě fakt super postavy, udělat to úplně najebaný, na to posadou. Vím, jsem skeptik, vím, ukamenujte mě, já prostě jsem to rád, že to bude kamera. Každopádně, tohle to teda bylo všechno z letošního Game Awards. Pokud byste chtěli zkouknout celou tu vlastně konferenci, no celý prostě ty Game Awards, tak doporučuji jít na kanál Indiana, kluci to streamovali to vlastně na YouTube, taky na Twitchi. Doporučoval jít na YouTube, protože na Twitchi nevím, jestli mají záznamy, na YouTube budu mít záznam 100%, takže indian.tv.cz nebo indian.cz na YouTube, nemáš takhle, případně hodím odkaz do komentářů, mějte už blekotám. Jak říkám, hodím tam ty nejzajímavější trailery do komentářů a hodím tam stránku Game Awards, pokud se ti podívá ty ostatní ceny. No a já každopádně si půjdu zapnout stream, aby se trochu ne rozkecal, ale abych se trochu zafixoval do hry a neusnul. Dneska už spát nejdu. Bude tak, když to narazil, že spát nejdu. Teď se mějte krásně. Doufám, že nějaký styl vám toho video aspoň trochu pomohlo. Jestli já se omlouvám, jestli vám vadilo, jakým stylem, že vypadáme, kdyby byl po týden v plámu, tak se omlouvám. Strašně mě to mrzí, opravdu moc. Opravdu strašně moc. Fakt mě to mrzí. Jestli vás vytrigoval můj župánek nebo můj podle za mnou. Opět vám mluvám, ale seru na to nemám energii. Zase mějte hezky, já jdu hrát, tak zatím malá, zase příště, pa pa.